Taky patříte k těm, kteří když vidí vodu, neudrží se a hned jsou tam? Plavky sice tentokrát zůstaly doma, ale to nevadí. Až do konce 18. století se lidé stejně koupali na zí. S příchodem osvícenců se ale oprášilo staré římské přísloví: ve zdravém těle zdravý duch, a sport se stal společenskou záležitostí. Ženy na plavání nosily korzet a pod sukní volné kalhoty, tedy bombardáky. Aby se plavky nad vodou neznášely, všívalo se do lemů závaží. Radikální změna nastává kolem roku 1910, kdy díky olympijským hrám bylo plavání uznáno jako sport. Vznikají jednodílné plovací dresy. Střih se neustále zmenšuje, až v roce 1922 ovládne pobřeží tzv. Plavková policie, která s metrem měřila délku plavek. Nohavičky nesměly být delší než 14 cm nad koleny.